Tak ukaž nějakou exhibici. Co? Ukaž nějakou exhibici. No, tak ukaž. Osmičku. No, pořádnou osmičku, pěknou. Co? Pěknou osmičku udělej. Až dolů. Co dál? Otočku uděláš? Kolem dokola. Dobře. Vylej nahoru. Co? Já vím, a na druhou stranu. Pěkně a nahoru. A no. Dobrý. Mámo, pojď to zkusit. Teď je krása. Pojď. Pojď. Thank you.
Tak jak to máš? Mamička Delita. Mamička líta. Mamička nám líta vysoko. Když chceš dolů, tak středem zatáhni. Hezky. Tak to musíš jít do zvratu zpět. Ještě ne. A teď nahoru. Jej! Mámka připarkovala do auta. Drak je na střeše. Ty hlavně tam nic nepolámejte v tom autě. A nabraš. Pěkný pičák. A tak ten je udělaný, originálně taky asi ne. Ty, ať to nebrousí.